Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Drazí bratři a sestry, milí farníci, poutníci, vítejte na této bohoslužbě v den, kdy slavíme tady v Blazicích Blazické hody. Včera byl svátek povýšení svatého kříže, dnes je Panny Marie Bolestné, ale pro nás tady dnes máme tedy slavnost patrocinia tohoto kostela, čili povýšení svatého kříže. Scházíme se v podmínkách, které nejsou běžné, ale víte, co se děje po naší republice. A tak se spojujeme spolu s těmi, kteří by třeba i do kostela rádi dnes šli, ale nemohou, protože jim v tom brání voda. A tak chceme myslet na ty, kteří třeba mají svoje domovy vytopené, na všechny ty, které je museli stěhovat z nemocnic, z domovů důchodců, nebo i na ty, kteří, jak už se proslýchá, možná i v těch rozbouřených vodách našli svůj hrob. Dříve, než se setkáme s naším Pánem, než budeme slavit a děkovat mu, protože máme za co děkovat, a než budeme také prosit za všechny potřeby naše církve i světa a lidí kolem nás, tak se zamysleme nad tím, že ne vždy jsme věrní svému křesťanskému povolání, že ne vždy jsme ochotní na sebe brát svůj kříž, jak nás k tomu náš Pán vyzývá. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Pannu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se. Slava
Bože, ty jsi chtěl, aby všichni lidé byli spaseni křížem tvého syna. Dej, ať pochopíme, že jeho smrt na kříži je vítězstvím nad smrtí a dovedi nás do slávy vzkříšení. Skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení ze 4. knihy Mojžíšovi. Hebreové táhli směrem k Rákosovému moři a lid už omrzelo být stále na cestě. Lidé mluvili proti Bohu i Mojžíšovi. Proč jste nás vyvedli z Egypta, abychom umřeli tady na poušti? Není chléb ani voda. Už máme dost té hladové stravy. Hospodin poslal proto na lid jedovaté hady, jež
svátok smrti na kříži. Proto ho také Bůh povýšil a dal mu jméno nad každé jiné jméno, takže při Ježíšově jménu musí pokleknout každé koleno na nebi, na zemi i podsvětí a každý jazyk musí slávit Boha Otce vyznat: Ježíš Kristus je Pán. Slyšeli jsme slovo Boží. Slyšeli jsme slovo Boží. Drazí, nejdříve trošičku k tomu dnešnímu svátku, nebo včerejšímu, ale tomu, kterému je zasvěcen tento kostel, povýšení svatého kříže, trošičku takového zopakování si o něch dějinných událostí. Křesťané měli od samého počátku ve veliké úctě nástroje Kristova učení. A tak také vlastně byly uschovávány první relikvie. Kristova trnová koruna, pak také nějaké plátno, které třeba utírali Ježíšovu krev. Byl uschován zkrvavený plášť Panny Marie, když na ní tryskala Ježíšova krev z kříže. A mnoho dalších věcí. Samozřejmě, tak jako my si rádi schováváme památky na naše drahé, zvláště na ty, kteří nás už opustili na věčnost, tak i tehdy první křesťané chtěli si uschovat památky na našeho Pána, a to hned po jeho bolestné smrti. A když potom slavně vstal z mrtvých a oni věděli, že žije, nevyhodili tyto pamětihodnosti, ale nadále je uchovávali jako doklad toho, co pro nás Ježíš vykonal a vytrpěl. A tak také měli ve veliké úctě Kristův kříž a to znamení kříže, když zpočátku se ani nezobrazovalo, protože důležitější byl pro ně Kristus jako živý, jako ten, který je dobrým pastýřem, jako ten, který vstal z mrtvých. A také ta první spodobování Krista na kříži vypadala tak, že Ježíš tam je jako na královském trůně, má sice ruce rozepjaté, ale tam v královském šatě, má oči otevřené a je jasné, že i na tom kříži nepřestal být pánem situace, králem nebe a země, vítězem nad smrtí. Ale přišly doby, kdy křesťané museli opustit svatou zemi. Po nezdařeném židovském povstání v roce 71 po Kristu, tak museli Židé
se rozprchnout do celého světa, byli vyhnáni ze svého území a Jeruzalém, zvláště pak jeruzalémský chrám, byl proměněn v trosky podle toho, jak to Pán Ježíš předpověděl, když Židé okupovali, jak mají tam krásné stavby, jak ten obrovský chrám říkal a přijde doba, kdy nezůstane kámen na kameni. Ale pak se také situace po staletích najednou změnila. Když tam přišli Kristovi nepřátelé, to víme Římané, kteří okupovali svatou zemi, tak samozřejmě po té, co vyhnali Židy, tak na místech posvátných postavili své pohanské chrámy, tedy na místě umučení našeho Pána. Ale doba se změnila a přišel císař Konstantin na začátku 4. století a on, ačkoliv ještě nebyl pokřtěn a neměl ještě víru v Krista, když bojoval se svým soupeřem, najednou mu bylo zjeveno, viděl znamení na nebi, znamení kříže, kterému nerozuměl, a bylo pod tím znamením napsáno in hoc signo vinceres, v tomto znamení zvítězíš. A tehdy císař Konstantin nechal na všechny ty svoje prapory, zástavy a všechno to, co nesli do boje i na přílby svých vojáků, nechal napsat, nakreslit znamení kříže. A když zvítězil, i když se to nepředpokládalo, i když zvítězil, tak prohlásil dříve pronásledované křesťanství za rovnoprávné s ostatními náboženstvími. No ale také bylo třeba hledat ten svatý kříž, když je to znamení vítězství, když v něm je taková síla. A tak Konstantinova matka svatá Helena vypravila se do Jeruzaléma. Hledali kříže na místě onoho někdejšího pohanského chrámu, kde věděli, že předtím byl ukřižován Ježíš. Věděli, že ty kříže podle židovského způsobu jsou zakopány někde na vyloženy někde na místě popravy. A tak tam našli ty 3 kříže, Pán Ježíš a 2 otřípolenění, který je ten pravý. Naskytla se nějaká velmi těžce nemocná osoba. Tak jí zkusili část kříže jednoho přiložit k tělu nic, druhý kříž nic a teprve ten třetí a najednou ona osoba byla vyléčena. A v té chvíli věděli, ano, to je Kristův kříž, to je ta uzdravující moc, to je ta záchrana. A tak tento kříž byl do drahocenných jakýchsi nádob uložen relikviářů. Částečka byla odvezena císaři Konstantinovi, ale větší část zůstala v Jeruzalémě. Od té doby, protože se to stalo 3. května, se slavil svátek nalezení svatého kříže, veliký svátek, bohužel dnes zrušený. Ale potom zase přišly doby, kdy Jeruzalém padl do rukou nepřátel Kristova kříže a oni ty drahocenné ostatky popadli někde sebou, protože věděli, že by se jim mohli hodit a že by je třeba někdy také mohli stejně žít. A když potom byl kříž vykoupen za drahou cenu, tak byl znovu slavnostně vztyčen a ukázán lidu, aby se lidé klaněli ne tomu kříži, ale Pánu Ježíši, který na něm umřel. A protože se to stalo 14. září, tak od té doby máme ten další svátek, který zůstal do dneška, svátek povýšení svatého kříže. A tak, moji drazí, i my si dnes můžeme uvědomit, jak veliký a drahocenný je pro nás kříž. Ave crux spes unica, buď pozdraven kříži, jediná naděje. My jsme dnes v tom žalmu slyšeli, když Hospodin hubil Izraele, hledali ho, obraceli se a zháněli se po Bohu. Vzpomínali si, že Bůh jej skálu, že nejvyšší Bůh jim zakrácen. Lísali se k němu ústí, ale svým jazykem pohali. Nebo jejich srdce nebylo k němu upřímné a nebyli věrní o smlouvě. A to známe
se na Pána Boha jakýmsi způsobem začne zapomínat. A nebo se nechá až někde na okraji. My máme ten svůj život a Pán Bůh tomu buď to patří nebo nepatří, ale je někde na okraji. A teprve, až když přijdou problémy, když přijdou těžkosti, jak jsme to slyšeli v tom žalmu, tehdy najednou lidé si vzpomenou, kde bylo dobře, kde bylo jejich útočiště a začnou se utíkat k Pánu Bohu. Je tolik lidí, kteří celý život o Boha nestojí a najednou přijde nějaká těžká nemoc nebo už se blíží smrt a ejhle oni ku podivu začnou Pána Boha volat a nebo si vzpomenou na modlitby, které už dávno zapomněli. A zažil jsem mnoho takových, kteří třeba i po svém 90. roce věku našli před smrtí zase znovu svou ztracenou víru a vztah k Pánu Bohu po mnoha desítkách let, nebo skoro po celém životě. Protože když teče do vod, když nouze nejvyšší, pomoc Páně nejvyšší, člověk si najednou vzpomene. Ale mnohdy takové obrácení nebývá upřímné, protože sotva se situace zase zlepší. Člověk třeba, který byl nemocný, se uzdraví. Najednou se na Pána Boha zase začne zapomínat. A tak proto nám září ten kříž na našich kostelích, proto je tolik křížů různě u cest na polích, aby nám připomínali člověče, nezapomeň, kde je tvoje spása, kde je tvoje záchrana. Nezapomeň, za jak drahou cenu si byl vykoupen. Nezapomeň, že když prožíváš chvíle radostné, máš komu za to děkovat. Nezapomeň, že když prožíváš chvíle bolestné, máš ke komu se utíkat. Ale hlavně nezapomeň. Nikdy nezapomeň na Ježíše a nezapomeň na jeho kříž. No a my jsme v tom prvním čtení slyšeli o Izraelitech na poušti, když na ně přišli jedovatí hadi a jejich ušknutí bylo smrtelné. Tehdy Bůh řekl skrze Mojžíše, aby si vytvořili jakési znamení viděného hada. A asi víte, že to bývá zobrazováno tak, že je vlastně ten hůl a ten had je jakoby na něm, na tom hůlu, to znamená do tvaru kříže. Kdo pohlédl na toho viděného hada, když byl předtím ušknut jeden hadím, tak byl zachráněn. Kdo pohlédne na kříž, kdo se utíká ke Kristovu kříži, i když byl ušknut jeden hříchu, i když jeho život třeba za moc nestál, může být zachráněn a bude zachráněn. Ale je třeba přijmout Kristův kříž. Jeho kříž není lehký, protože když ho má člověk nést sám na sobě, na svých ramenou, tak ví, že ten kříž tlačí, že někdy se pod ním upadá, tak jako Pán Ježíš 3krát upadl na své křížové cestě. Ale zároveň víme, že to je znamení vítězství. A že to je ten most, který nás jednou převede z tohoto světa na věčnost. Ne jiný kříž, ale přesně ten můj kříž, který byl učiněn přesně mě na míru, tak, jak já potřebuji. A tak je vlastně otázkou na každého z nás, jestli chceme obejmout, i když to vždycky není lehké,
Moji drazí, kříž byl nástrojem bolesti a smrti. Ježíš z něj však učinil nástroj vykoupení a radosti. K tomu, který neváhal za nás položit svůj život, volejme. Ježíši, náš vykupiteli. Budeme odpovídat, svou smrtí a smrtí stáním vysvoboď nás, Pane. Dej, aby se věřící církve za tvůj kříž nikdy nestyděli. Svou Smrtí a smrtí. Dej katechitům milost, aby se dobře připravili na svůj křest. Svou smrtí a smrtí stáním vysvoboď nás, Pane. Dej národům, které odmítají křesťanství, poznat, že vede ke svobodě. Svou smrtí a smrtí stáním vysvoboď nás, Pane. Dej nám poznání, abychom sílu a oporu hledali ve tvém kříži. Svou smrtí a smrtí stáním vysvoboď nás, Pane. Dej našim zemřelým zakoušet radost věčného života. Svou smrtí a smrtí stáním vysvoboď nás, Pane. Prosme za naše nemocné, za umírající, za pokoj a mír na celém světě, také za všechny ty, kteří jsou postiženi současnými povodněmi, i za všechny ty, kteří jim pomáhají. Prosíme tě, vyslyš nás. A prosme, aby dobrý Bůh přijal oběť této mše svaté za živé a zemřelé občany Blazic a za celou blazickou farnost. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane Ježíši Kriste, ty jsi nás svým křížem vysvobodil od věčné smrti. Nedej, prosíme, abychom na toto výkupné dílo zapomněli a jednou nás doveď do radosti věčné, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen.
skrze kříž našeho Pána Ježíše Krista. A proto za andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ty slovo Boží. A se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme.
Kriste, přijali jsme tvé tělo obětované za život světa a prosíme tě, ať je nám tvá vykupitelská smrt na kříži stálým zdrojem síly, abychom došli do slávy věčného života, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Drazí bratři a sestry, dnes je 24. neděle liturgické mezidobí, ovšem tady v Blazicích dnes slavíme slavnost povýšení svatého kříže, kterémuž to tajemství je zasvěcen tento kostel. Zítra v pondělí je svaté Ludmily mučednice, v úterý je svaté Hildegardy z Bingenu, pany a učitelky církve. Ve čtvrtek svatého Januária, biskupa a mučedníka, zároveň je to výročí zjevení Panny Marie v La Saletě v roce 1846. Všichni znáte minimálně aspoň plačící Madonu ze svatého Hostína, tam z La Saletské kaple, která je za Sarkandrovkou. V pátek je památka svatého Ondřeje, tím Taegona, kněze Pavla von Hasanga a druhů mučedníků. V sobotu svátek svatého Matouše evangelisty. Příští neděle je 25. liturgické mezidobí, čili 18. po svatém duchu. Tato mše svatá byla obětována za živé a zemřelé občany Blazic a za celou blazickou farnost. Ve čtvrtek v 17 hodin zde bude mše svatá obětována za farníky ze všech 3 našich farností, které jsou spravovány ze Sovětle. A příští neděli je mše svatá v obvyklém čase, čili v 9 hodin. Dnes večer od 19. do 20. hodiny bude ve farním kostele v Sověchlebích vystavena nejsvětější svátost ke adoraci jako obvykle, samozřejmě dálí Pán Bůh. Příští neděli budeme tady v Blazicích slavit jako den díku vzdání za úrodu, takže pokud někdo chcete něco přinést těch svých plodů, které jste vypěstovali, tak můžete, abychom za to všechno, aspoň symbolicky, že co vždycky se tady předloží Pánu Bohu, abychom za to všechno poděkovali a také tu úrodu požehnali, aby nám byla ku prospěchu. Farní den v Blazicích je plánován na slavnost svatého Václava v sobotu 28. září odpoledne, takže to jenom, abyste dopředu věděli, že toto se plánuje samozřejmě dálí Pán Bůh, protože někdy člověk míní a Pán Bůh mění, tak jak asi mnozí měli jiné plány třeba o tomto víkendu a víte, co všechno voda umí udělat. Úmysly mší svatých na poslední 3 měsíce letošního roku je možné zapisovat v zákristii. Tak Pán Bůh zaplať vám všem, kteří jste sem přišli, uctít našeho Pána a také to tajemství jeho kříže, na kterém za nás umřel. Nevím, kdy tady naposledy byla hodová mše svatá bez světel a varhany, že byly na ruční pohon, takže některé věci holt se nám třeba po letech zase vracejí, že třeba doby, kdy vůbec ani elektrika ještě nebyla, nebo ji neznali, anebo nepoužívali. Jinak bych chtěl poděkovat vám všem, kteří se tak vzorně staráte o tento boží dům, za všem těm uklízecím četám, které sem přicházejí, vám všem, kdo máte na starosti výzdobu, kostelní prádlo a samozřejmě hudba, zpěv nebo také pohon varhan a potom samozřejmě taky našim ministrantům, panu kostelníkovi a tak dále. Takže Pán Bůh zaplať opravdu vám všem, kteří o tento dům boží takto pečujete a vám všem, kteří do něj pravidelně přicházíte každou neděli, anebo třeba i jako poutníci o této veliké hodové slavnosti. Ať navzdory letošnímu dnešnímu počasí, navzdory tomu, že ještě elektrika pořád nejde, ještě tady nesvítí věčné světlo, přesto Pán Ježíš je mezi námi, i když to věčné světlo zase na elektriku takže nesvítí. Jak jsme závislí, že? Na jednom zdroji všichni.
Takže navzdory tomu všemu, kež vás provází radost tohoto dne, této hodové slavnosti a také kež vás všechny provází Boží pomoc, posílá a požehnání na přímluvu Panny Marie, naší dobré matky. Pane s vámi, hoďte se před Bohem a přijměte požehnání. Milosrdný Bůh nás volá, abychom v utrpení následovali příklad lásky jeho syna. Ať vám dá věrnost a vytrvalost v službě a provází vás svým požehnáním. Amen. Ukřižovaný Kristus nás svou smrtí vysvobodil ze smrti věčné. Ať vás naučí žít pro druhé a dává účast na svém věčném životě. Amen. Ukřižovaný Kristus se pro nás ponížil až k smrti. Ať vám dá